Takže čau lidi, dneska jsme hráli Poppy Playtime Chapter 2. Doufám, že si to užijete, já to nebudu obkecávat a jdeme se vrhnout na video. To mě tak bije do očí. A kam se jako dostanu do piče? Jasné. Vůbec mě to neznepokojuje, že mě vidíš. To ti mrdá. Tarma, ne? Nebo tarma? Nazdar. Co teď? Víš, a co teď? Sem? To jsem viděl, to vím, to znám, to jsem tě aj radil já. Kamo? Se prosím. Co prosím? Protože to zase zabugované. No konečně, vole. A co jsem tím jako otevřel? Toto. Ne, není. Jasné, jasné. Puznětý kokot. Drž hubu. Můžeš možná zavřít ty dveře. Nějak. Aby nerušil pes na videu. Takže máme zahrát nějaké hry, aby nás pustila. Jasná. Z růdičky. Co můžem potkat, vole. Ty kokos. Budeme hrát nějakou skurvenou hru. Tuto.
Zajímá mě to. Okay, kam mám jít jako? Hop! Hop! Mám narovnat. Hop! A jdeme. Aha! Barvička. Aha! Může zeskočit? Můžu. Mám ruku! Zelenou ruku. Toto kam jsem? Šachtička. A to nic. Počkej, kam mám jít jako teď? Aha! Vyzmrdí. Welcome to Musical Memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works. A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower. Počkej, se potřebuji. Towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession. That's all. Good luck. Aha. Co tu chceš, svině? Strašně, no. Do prdele. Kulišák. Good luck, no, vole. Píče. Kde to je? Tady to je, tady to je. Blue. Blue. J. Dávej, dávej. Aha, Luka, povole. To by se ti líbilo. Co to je?
Co to? Jsem strašně rád, že musím mít ventou. Strašně moc rád. Strašně rád. Dobré. A co tady jako do prdele? Počkej. Co to je? Oh. Proč to nejde? A já nějak to zkusím ojebat. Asi, očividně. Ukáž, co tady můžeme vzít. Můžeme tady něco vzít. No, ty pičo. Proč to nemůžu vzít? Já nemůžu vzít nic? Zkusíme nějak ojebat tuhle hru. Hop. Vidíte to, hned to šlo říct. Dobré, musíme udělat... Ha. A počkej. Já mám nápad. Počkej. Já mám nápad, mám jako dobrý nápad, jako. Mám to, vidíš to? Já jsem chytrý úplně. Dobré, jdeme dál. Kam mám jít? Sem. Co to je? Mně se tu nelíbí. My můžeme... Další páčku. Už je to worklé, už je to fixlé. Máme tady vláček. Kolejáček. Si otevřem. No do prdele. Že by se otevřela ta sračka. Něco se otevírá. Takže. Ukaž mi to. Waggy. Praskni Waggyho. Welcome to Whack-A-Wuggy. This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. A dual palm grab pack will be provided to you for this test. Around you are 18 sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes. If one comes out, hit it with your grab pack. That's all. Good luck.
Jsem zpět za obrazovkou, tady mistr Lucas nám pomohl a jdeme si kolektnout. Přesně tak. Kam mám jít jako? Dobré. Jako to mám vyskákat? Nebo kam mám jít jako? Není nahoře něco? Jo je. Dobrá, jsme nahoře. Co to je? Okej, no, jsem zvědavý. To je Kissy. To mě došlo. Můžete chytnout za nohu? Za pačasy? Počkej. Co tady? Jo, toto musím dostat. A co teď jako? Jo, aha. Už určitě vím, co mám dělat. Tak. Kam to táhnout? Tam, ne? Jo. Dobrá, ale já potřebuji další nabití. Co to mám mít jakože zpátky pro... Dobrý. Počkej. Aha. Yeah! Tam asi nemám jít, že? Já mám jít sem. A teď kam? Sem. Ta barva byla dobrá, ty barvy byly dobře. Jo. Počkej, podívej se na to. Jo, barvy byly dobře. Jo, však je Dčko na ty barvy. Co? Však je Dčko na ty barvy. Počkej, však dej tak. A Dčko na barvy. Dčko. Červená, žlutá. Byli dobře. Jo. Že to máš podle toho. Červená, žlutá, červená, modrá. Červená, modrá. Kde jsou statues? Tady jsou statues, ne? Jo.
Co mám dělat? Už to mám. Ano. Co tady, Kari? Kurva. Kam mám jít jako do prdele? Počkej. Počkej. Už vím. A zase editor tam dá, tak určitě. Počkej, zkus si tou zelenou zas. Udělat to, co jsi udělal předtím a zkus se podívat nahoru. Teď tam. Vole. Jíčo. A teď kam jako? Kam mám jít? Jsi to zapl! Jsi to zapojil! Asi se to posral. Tak Jo, počkej. Ne, znova nemůžu jít. Tady se určitě něco otevřelo, podle mě. Podle mě... Jo. Ty píčo, co to je? Ty píčo. No pojď. Co když se budu hýbat? Two statues. This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength. The rules are simple. The lights will turn on. You can move through the obstacle course at this time. Já se nemůžu držet, ale. Turn on, you can Já se look nemůžu around, držet. but cannot move. Mě to spadne. You may move again once the lights turn back off. The lovable Píčo. pillar will follow you. If PJ reaches you, your test is Ne, já půjdu po těch molitanech a pak se přitáhnu na posledním. To je jedno. Kurva. uslyšíš, jak bude ťapat. Rinda. Jak to je už ve Squid Games, vole? Protože co když budu teď stát na místě úplně? A když se budu hýbat, tak mě zabije, že? Ve světle. No. Jako hned mě zabije. Jako on mě uslyší a už. Tak vidíš, schválně se pohybí. Ne, já se nebudu pohýbat. Já se nebudu hýbat. Skurvený, vole. Stůj! Pojď se prostě do okna. Není. Skáč. Stůj. Stůj. Nemá smysl nic, kámo. Stůj. All good. Máš čas. A ne hard, jo. Doleva, ano. Přesně. Já nevidím, kde jsou. Stůj. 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 Máš čas, kámo. On je tam. Stůj. Kde? Stůj. Kámo, ty to dáš. Dělej. Tak si piča. Dělej. Tam máš tu tam máš ten přitahovák. Počkej.
utíkej pryč, kámo. Ale on se nemůže už. Jo, ale ta mamka, víš. Kurva jedna. Už se nahání. Nahání ještě. Už tě shání. Kam mám jít? Kam kurva jít? Proč se nemůžu otočit víc nahoru? Počkej, kde bude? Počkej. Počkej, tady něco máme. Jsem chytrý. Aha, počkej, toj. Já potřebuji jít tam, ale. Že to přeskočíš, ne? Nepřeskočím, vole. Já potřebuji hračku. Potřebuji hračku. Můžeš šlohu někde. Ne, nemůžu, kámo. Já budu presovat. Jo, tady je to. Píčo. A jít nahoru. Já chci dojet nahoru! Ještě nahoru. Počítám, už vidět tlačítko. Kde? A jít nahoru. Já to můžu jenom úplně u toho. A? No, vidíš to, vole. Co? Počkej, podívej se zpátky. Jo, tak musíš počkat, než bude tam. Kam? Mě zase natáčet tu plochu, vole, 90 stupňů, ty kokot. Ne, já musím natočit plochu o 90 stupňů, jenom tu druhou. Dobrá. Game Station. Tam potřebuji jít, vole, ale ne bez kódu, ty kokot. Ty kokotko. Kamo, vole, kamo. Já musím jít tam. Ale jak, vole? Aha, tady je přítažík. Jednička. A teď kam? To si až prdel!
pičo. Strašně mě to baví ta hra. To bys stihl. Aha, aha! Tak rychle na mě už, jo? No, vole. Počkej, kde to je? Tady. Ty kokote. Já nevím, vole. Počkej, nemám jít sem. Nemám, vole. Počkej, hej, ale já jsem šel... Tady bude jumpscare, já se na to... Ty kokos! Jsem tu zpět. Já jemu. Počkej, počkej. A mě nehledá. Nehledá mě však. To je... Počkej, kam mám jít? Kurva. Kam mám jít? Aha, tady. Počkej. Máme dostarma. A tady nahoře někde... Co? Počkej, já musím jako fakt oddělat všechny hotkeys. Ne, nechceš, kámo. Ne, počkej. Poslední pokus mi dej. Teď se zkusím vším pohybovat. Zkus být dál, jestli ti to půjde. Počkej. Jestli se mě to nezrušilo. Nezrušilo, dobré. Ale ty hotkeys pak nefungovaly. Koko tupý plesnivý. Ono sem leze! Sem leze, kámo. Ne, to ty... A jak se jakože mám dostat nahoru? To nejde, kámo, to nejde prostě. Jsi tam držíte. Čekaj, jestli to... Ty jsi tam držel nahoře. Kámo! Je za tebou, nahání tě. Nahání tě. Bude, už mě to může dát. Počkej. No. Je za tebou, ne? Je za tebou. Nahání tě furt. Dělej! Dobré. Ale už tam jdu. Kámo, ale to bylo extrém. Já jsem tam prostě nemohl vyšplát. Dobré, zabili jsme mu. Zabili ju. Bez ústupu. Budeš jak kdyby nezapal za tu páčku, tak mě chytne. Pojď tam.
ne. Ani ne, kámo. Já se objedu bez toho. Kam mám jít? Sem, že? Jo. Bye. Bye. Bye, bye. Máš těch kódů. Máš všechny. Mám všechny. Měl bych mít všechny. Tak se podívej. Typovačka. Ne, tam určitě bude ležet. Ne. Počkej. Naleží. Aha, já už tam nemůžu. Tam naležel. Počkej. Jestli nemůžu jako... Nemůžeš, ty musíš dole. Ale to máš bukle zas. Počkej. No, co říkám? No bukle. vole. Já teďka se nevím. Aha, semkaj. Počkej. Co tady jako? Aha. To popí. Šum. Je tady za popy. To musíš oboje. Počkej. Zaraz. Hop. Hop. Nemůžu. Zkus sám naklikat něco na tom panelu. Co říkám, no? Neříkal jsem ti ten kód. Já jsem ti ho říkal. Teď zkus, jestli to půjde. Ni- Tak trošku mě děsíš. Odejde. Ne, vole. Já musím podle mě... Neotevřel během to? Otevřel. Aha, takže to jo, to jsem musel jenom jednou. Počkej, míče, skluzavka, ten se mi nechce, když jsi taká divná, vole. Kde jsou? Aha. Takže počkej. A nás to ti říkal ten kód. To vím. Neříkal, tam byl úplně nějaký jiný. Ty jsi mě říkal úplně nějaký jiný. Počkej. Tabulátor mám... OK. Zajíc. Popy. Červená, žlutá, červená, modrá. Červená... Počkej. To je modrá. Takže zajíc je Čer... červená od zajíca. Takže- Takže červený. Červený. Jo, červená. Takže zajíc je červený. Kysy je žlutá, mamka je modrá. Počkej. Podívej ještě. Takže červená, žlutá, Však ano. nevím co to je, tygr červený To je to včera. a mamka je modrá. OK, a teď, kód. 1, 2, 4, 3. 1, Já jsem ti ho říkal. počkej. 1, 2, ne, počkej. Je podle toho. No a teďka to tam dej. 1, 2, 4, 3. 1, 1, 2, 2, 3, 4. A takhle. No. Kámo, já to říkám. Zatáhni ještě. Za co? Toto? Ne, to druhé. Za co? Toto? Jo. Ha! Podle mě ono by se to dalo opětcat, kdybychom věděli, že se to má popřávat. Věděli, vole. Kdyby jsme věděli, vole. Fuh. Podle mě, kdyby si to dal znova, kdyby si to dal znova, dal bys tu první, druhý. A pak bude stejný podle mě. Popřávat by si to tam to šlo jedno. Dej si to do kapsy. I was so scared she'd put me back in that case. But you saved me. You are perfect. Too Stáhnem trojku. perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave. I've never met anyone like you.
Nejde! Stuck in that case? Well, too long. I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. Tam jest lepiej. What? Weź to kurde. Dochodzi do... Ty uvidíš, jak stříhám, vole. Stopí se. Stopni to! Nejde to! Tak! Dvoječka. My se s vámi loučíme. Naschledanou.